Ahoj, vítáme vás u testování sušičky na ovoce a na zeleninu značky Galet. Rozhodli jsme se s Toničkou, že si připravíme domácí polévkové koření se zeleniny, bez glutamátu a všelijakých zbytečných chemických věcí navíc. Tak uvidíme, jak se nám to podaří. Ze všeho nejdříve si musíme oloupat a očistit mrkev a všechnu ostatní zeleninu. Budeme vlastně používat mrkev, celen, petržel, porek, papriku. Krásně nám to Tonička řekla, takže do práce. Paprika. Neukroj si prst. Moje oči máme. Moje taky, Toni. Mě taky štípou oči. Nás štípou oči. Mezitím, co budu strouhat kořenovou zeleninu, tak Tonička už naplní první kousky nakrájené do sušičky. Toničko, úplně nahoru na to síto dáme ty zelené části. A přidáme tam... Přidáme tam ještě... Další petržel. Libeček. Tohle je libeček. Máš to vzala. Co to za zahrádky? Co za zahrádky? Všechny patra sušičky máme naplněné, takže přiklopíme. Přemístíme na základnu. Navolíme si teplotu sušení, ta se pohybuje v rozmezí od 35 až do 70 stupňů, takže si dáme třeba na zkoušku nějakých 60. Zapneme a čekáme, až se nám všechna zelenina vysuší. Toni, pojď ven! Tak čau! Asi po 7 hodinách se nám to usušilo. Maminka nemůže hrát, protože není namalovaná. Vysypáme si usušenou zeleninu na hromadu a dáme to potom do mixéru. A namixujeme to. A takhle mixujeme, dokud nám nezbyde žádná zelenina usušená.